Nakupujte s novou vytuněnou aplikací a mějte potřeby svého auta vždy pod kontrolou. Informace o vašich zaparkovaných vozech i nákupech jsou tak vždy po ruce. Stejně tak i největší katalog náhradních dílů s pokročilým filtrováním. A navíc máte pobočky i partnerské servisy aut, elektrokol a motocyklů přímo pod palcem. Stahujte aplikaci zdarma na App Store nebo Google Play.